Dobrý den, všechny vás tu vítám. Neřekl vůbec nic. Počítal jsem, že budu to ozdobou teda. A takže doufám, že se vám to bude líbit. Myslím si, že když jsem čet profily všech uchazečů potenciálních o to vítězství, všichni byli skvělí. Já tady musím říct, tady ta podoba je úplně úžasná. Já si okamžitě všim nejenom teda podle toho jména, máte krásný jméno, Veselin, tak dále celá rodina. A doufám, že se vám tady bude líbit a určitě vyhraju ty nejlepší, protože koukám, že porota už má nežavený tušky, takže děkuji. Děkuji. A paní Spohná, já bych možná využila tuto příležitost, kdy máme zástupce 4 zajímavých škol, abych připomněla, že tu máme už rok program pro školy, pro střední školy a pro vysoké školy. V podstatě je to program pro všechny školy, které zajímá technika, zejména naše bezdrátová technologie, která slouží pro přenos malých dat, internetu věcí. To je velice zajímavá technologie a já jsem prostě chtěla, aby školy měly materiály, vzdělávací materiály k dispozici, takže vznikly, jsou k dispozici, stačí se do programu přihlásit a dostanete od nás všechno a budeme vás rádi školy a spolupracovat s vámi a chybí lidmi. A já bych jenom, než začneme, tak bych řekla, že v letošním roce se zúčastnilo celkem 108 studentů z 68 škol a jednotlivý prospěch studentů bylo 1,3, což teda třeba pro mě je ne tak, protože jak má tamhle matematika, to bude možná. A odměny jsou velmi krásné. 3 z vás získají cenu 5000 korun, pak je to speciální cena časopisu DPS, a to je cena pro nejlepšího studenta technika, a to je odměnový vývojový kit Microelectronics a předplatný na 2016-2017. A tu máme také nejlepší školu za 2016. A tu vyhodnotí dnes právě finálová na základě vašich prezentací. A cena je 10 000 korun. Tak jdeme do toho. Máme 13 porotců celkem, nebo 12 porotců, aby to hodnocení bylo objektivní. Každý z vás má 10 minut na prezentaci a ukázku, zároveň nám budou kolovat naše materiály a eseje. A potom je 5 minut na zástupce vašich kolegů nebo kolegů příslušníka, aby doplnil ty informace, které třeba vy jste nestačili říct. A po každé té prezentaci bude samozřejmě ještě prostor na dotazy, pohody a na případnou diskuzi. Tak, to? Tak začneme dámou.